Zdravíčko! Dosti z vás mi psalo, že nevíte, jak si stáhnu Clash Mini. Já vám tady teď hezky pěkně ukážu, jak na to, jak si to stáhnu i v Česku, protože je to jenom v 5 nějakých zemích. Jdeme na to. U iPhoneu je to jednoduché. Nejdřív se potřebuji přestěhovat na místo, kde ta aplikace v našem případě Clash Mini je povolená. App Store, kliknu na svůj účet, poté znova účet. Zajímá mě okénko země oblast. Dám změnu. V našem případě si najdu Finsko. Souhlasím, no a hned vyklikám vše naspět a voila, App Store v angličtině. Pak už jenom najdu Clash Mini a máte to. Do Česka se vrátím stejným způsobem. Pokud ti ale tohle fungovat nebude, zkus druhou variantu, kde nebudeš vyklikávat zpět, ale vyplň všechny údaje, včetně adresy a čísla, která musí být finská. Pozor, ale díky tomu se vám můžou zrušit před platné nebo i kreditní karta, kterou jste tam případně měli. No a to je všechno. Takhle jednoduchý to je. No a co se týče Androidu, tak to nevím, neznám, protože to nemám, ale udělal jsem si menší research. V popisku máte nějaký odkaz na ty tutoriály, co udělali lidi, tak snad vám to pomůže. To šlo mi dech. Koukejte na moje další videjka s Clash Mini, už jich je nemálo, odebírejte určitě a zatím pokračujeme dál.